Dobrý den, vítám vás u videa zaměřeného na robotickou stavebnici VEX IQ druhé generace, kde si ukážeme weby, kde čerpat inspiraci, nápady, dále vzdělávání ve formě seminářů, workshopů a webinářů. Jdeme na to! Pojďme se podívat na slíbené weby. Prvním webem je vexrobotika.cz, kde najedeme na ikonu VEX IQ a zvolíme návod. Následně sjedeme dolů na VEX IQ a můžeme si stáhnout metodiku pro VEX IQ a návody pro konstrukci. Dalším webem je web veškole.cz, kdy v sekci vzdělávání zadáme VEX IQ a dáme vyhledat. Klikneme na webináře a vybereme si základní zaškolení k robotické stavebnici VEX IQ. Klikneme na detail a následně přihlásit se. Pokud jste si zakoupili třídní sadu robotické stavebnice VEX IQ druhé generace, máte webinář zdarma. Nezapomeňte se přihlásit, já a mí kolegové se těšíme na webináři nebo prezenčním semináři na vás.